už ale prodej někoho. Někoho už ale prodej. To bylo. Ne, to vás. To je asi tatínka, ne? Určitě. Zase mě kouška, zase mě kouška. Tak jo. Zase mě kouš. Má. Děkuju. Pro mě. To je překvapení teda. A je to vůbec nutný přebírat, když je všechno pro tebe? No něco taky jiného, ne? Tak teďka se pustila na tenhle velké kolo bude. Je to nějaký tvrdouš. Jo, tak to je můj. A moje. Zase jo. Tvrdouš. Jo. Můj velký tvrdouš. A tohle bude. Zase mě kouš. Babička. Tady je napsáno babička, ale není to příjmení. Příjmení ne, ale máš tam jméno zatím. Babička. Kde? No zatím, vedle. O babičko Ašu. No. Ty to neuneseš. To neuneseš. Lesu. Jo. Konečně tvrdouš pro babičku. Jo. Ale nějaký nádobí nebo něco. Tak to jak No to to tak víš? vypadá. No mě kouš to není. Tak děkuji, Je to Ježíšově. Mě kouš to není. Tohle? Anička, mami. To je Andulka tam napsané, to není Anička. To je zajímavý teda.